Airblock je vlastně stomatologický název produktu, ale v odborné hantýrce se tento výraz používá při jistém pracovním postupu při lepení keramického inleje. Ve filmu vidíte dva zuby, které byly připraveny pro keramické inleje. Pro jejich vsazení byla tato tak říkajíc pracovní část vysušena pomocí kofadamu, fialová membrána, zub byl vyčištěn a ošetřen různými substancemi. Nyní se nanese lepidlo a keramické inleje budou vsazeny. Po krátkém vytvrdnutí pomocí lampy se odstraní přebytky lepidla, což jde lehce, neboť lepidlo je uvnitř ještě měkké. A nyní se před konečným vytvrdnutím nanese na lepící mezeru Airblock, což je průhledná želatina, která teprve umožní dokonalé vytvrdnutí lepidla. Jak to, že tomu tak je, vám ukážeme v animaci. V porovnání vidíte dva lepící postupy keramiky. Zuby jsou obroušeny a lepidlo, zde zelené, se nanese na obě kavitace. Nyní následuje inlay, zde modrý, a přebytek lepidla se z kavitace vytlačí. Nyní se s lampou krátce vytvrdí. Pozorujete, jak se v oblastech, kde přichází lepidlo do spojení s kyslíkem, tvoří na povrchu malé bublinky? To nás však neruší, neboť tyto přebytky se odstraní. Nyní se ale vlevo nanese Airblock a vpravo ne. Vlevo je tedy lepící spára před kyslíkem chráněna, vpravo ne. Vpravo dochází opět k vytvoření bublin, neboť lepidlo nevytvrdne totiž vzduchem tak dobře. Díky Airblocku lepidlo vlevo dobře vytvrdlo a vytvořila se hladká lepící spára. A tyto maličkosti dělají pak ty rozdíly, že některé inleje mají vzhled i po letech jako první den, totiž bez viditelných lepících spár, a u jiných je tato spára viditelná již po pár měsících. Tím se zvýší riziko zubního kazu, neboť spojení inleje a zubu bez použití Airblocku není optimální.